Vítejte u videa, které vás provede myšlenkami jednoho z nejvýznamnějších a nejuznávanějších českých umělců, Jana Vericha. V tomto videu se podíváme na jeho 20 vybraných citátů, které nám připomenou jeho jedinečný pohled na svět a jeho schopnost nalézt krásu i v těch nejproblematičtějších situacích. Každý citát nese v sobě poselství, které nás může inspirovat, pobavit nebo nás přimět zamyslet se nad vlastním životem. Nemám rád šťastné konce, protože na nich člověk usne. Vážný člověk je přesvědčen, že ví, o čem mluví. Moudrý člověk si není tak jistý. Divadlo je krásné, protože je to prostor, kde se může člověk tvářit, že je někým jiným. Když cítíte, že jste šťastní, neříkejte to nahlas štěstí mívá velmi krátké nohy. Když člověk miluje, nemá moc zájem o svobodu. Není rozdíl mezi lidmi. Jsou jenom jiní. Většina lidí miluje pravdu jenom tehdy, když zvěděla, že není pravdivá. Člověk je nejštědřejší, když mu to stojí nejmíň máme toho hodně společného, ale čím je víc společného, tím míň si rozumíme. Kdo se směje naposledy, ten se směje nejlépe. Není možné společensky postupovat, aniž byste tím ztratili svou individualitu. Člověk nikdy není tak sám, jako když je ve společnosti. Všechny problémy jsou nerozumné, včetně problému s rozumným. Svět je jako kniha. Kdo necestuje, čte jen jednu stránku. Většina lidí se nebojí práce. Bojí se jenom následků. Láska je jako žaludek. Čím víc je naplněná, tím hladovější je. Člověk potřebuje málo, ale hodně mu to nestačí. Lidé často bloudí světem, aby našli to, co mají hned u sebe. Smích je sladší, když ho nikdo neslyší.